přihlásíte, tak povídám se Sázavou. Se Sázavou. S pánem Bohem mě to nevadí. To mě nevadí. Zdravíčko. Dobrý den. Takhle něco na zub pro užšího člověka byste neměl? Jsem dostane. Já hledám práci a dva dní jsem neměl. Ale chudáku, proč jste to hned neřekl? Co? Berte si, na co máte chuť. Děkuju, děkuju. No. Tak co? Chutná, chutná. Vy musíte být nějaký dobrá, starý pane. Za to vám něco ukážu. Super. Ukážu, ukážu. A co mě chcete ukázat? Pojďte. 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 Pomalu, pak si pomalu. No jo. Pozor, pozor. No. Tak. Pojďte. To kukáte, co? No, pěkné, pěkné, tuze pěkné. No. A, ale co má být? Takovýhle místečko na koupání nenajdete na celý Sázavě, milý pane. Vy myslíte, že bych mohl? Proč pak ne? Vodička jako loud. Tady v té zátočině je zázračná voda. Jo? Kdo se mě jednou vykoupá, ztratí všechny nemoci. Je jako znovu zrozený. Opravdu. Na mou duši. Jsem měl vlastně štěstí, že jsem vás potkal. Potkat Filipa Štverilku je vždycky veliký štěstí. Tak já to teda zkusím. Jen se nebojte a potopte se. Potopte. No. Skřípec. Jak se potopil skřípec? Četem skřípec. Vy se nebudete koupat, pane Štverilko? Prosím? Ne, ne, ne. Šplouchal jsem se před chvílí. Podívá se zatím po houbách. To je to studené. Už jsem si myslel, že to pro mě není, ale zatím sám raporte, to je vodská. Už jste něco našel? Je. To budete koukat. Hned vám pomůžu, jen co se tady ještě trochu... No, to studí. Vy byste se měl taky, pane Štverilko. Hej, pane Štverilko. Pane Štverilko. Kde pak jste? Hola, hola, pane Štverilko. Saprlota.